Každý den. Milko. Ochutnali jste už naše nový kuře McCrispy? Je stejně neodolatelný jako poslední hranolka? Nebo stejně lákavý jako Big Mac omáčka? Vyzkoušejte ho nově i ve verzi Deluxe s plátkem cheddaru, šťavnatým rajčetem a čerstvou okurkou. McCrispy. Pořádnej kus kuřete. Od teď i ve verzi Deluxe. Kde najdete i ve středu nižší ceny. Přijďte si pro naši středeční pecku v aplikaci Lidl Plus. Tento týden všechny výrobky značky Persil se slevou 30%. Lidl. Správná volba. Hav, už vám někdy zásilku dobrot a hraček pro vašeho mazlíčka přivezl rychlý pes? Tak zkuste objednat na www.spokojenýpes.cz a třeba se rádi zařadíte do smečky desítek tisíc našich spokojených zákazníků. A to nejlepší nakonec. Rychlý pes, naše vlastní rozvážková služba, vám dokáže objednávku doručit v Praze a okolí již v den objednání. No vážně, spokojenýpes.cz, vše pro vaše mazlíčky. Klapko na to! Pohyb bez omezení v každém věku může podpořit vitamin K2D3 Forte, doplněk stravy s vysokým množstvím účinných látek od Pharma Active. Vitamin D přispívá k normálnímu vstřebávání a využití vápníku, má pozitivní vliv na zdraví svalů. Společně s vitamínem K přispívá k dobrému stavu vašich kostí. Doplněk stravy vitamin K2D3 Forte 125 tablet k dostání v kamenných Benu lékárnách a na benu.cz. Doplňky stravy nenahrazují pestrou a vyváženou stravu ani zdravý životní styl. Nepřekračujte jejich doporučené denní dávkování a uchovávejte je mimo dosah dětí. Přijďte na podzim s dětmi na operní pohádky do Národního divadla. Vezměte celou rodinu na oblíbená operní představení Čert a Káča, Jeníček a Mařenka nebo Příhody Lišky Bystroušky. Na své si přijdou malí i velcí. Pro děti navíc sleva 50%. A pokud se na operu chcete připravit, využijte nabídku operních dílen, kde se děti dozví vše o opeře. Podzim v Národním divadle je plný operních pohádek. Více informací a vstupenky na národní-divadlo.cz. Muzeum Kampa a výstava Identita, příběh českého grafického designu. Představuje obor, který hrdě reprezentuje Česko více než 100 let. Čekají vás stovky exponátů od začátku 20. století do současnosti. Ikonické plakáty, špičkově upravené knihy a časopisy, státní symboly a vlajky, obaly výrobků, digitální design a mnoho dalšího. Tak na viděnou v Muzeu Kampa. Hokejová bitva pod širým nebem poprvé v Praze. Souboj, kde česká a slovenská extraliga, univerzitní týmy, Maxa Liga a legendy světového hokeje změří síly před 16 000 fanoušky na Letenské pláni. Winter Hockey Games 5. až 8. prosince. Zajistěte si své místo na ticketportal.cz. Winter Hockey Games. Všechny dárky pro vaše zákazníky i zaměstnance pohodlně objednáte na inetprint.cz. Dárkové balíčky, přírodní kosmetika, módní doplňky, tašky a batohy, designové dárky, dárky z kůže. A pozor, vše můžete mít i od lokálních výrobců. Inetprint, nejširší výběr udržitelných firemních dárků. Pohodlně a online. www.inetprint.cz. Rádio Impuls. Doprava 007. Nejrychlejší dopravní informace z celého Česka. Martina Podleská, globalisista, ano. Ahoj vám to, hezké poledne. Praha na Královské ulici ve směru z centra za čerpací stanicí Orlen na úrovni Letňan probíhají práce
přes Novopaskou se táhne až na Černý most. Na trase z Otrokovic na Uherské Hradiště v napájen lek se srazila 2 osobní auta, kolona má zhruba kilometr. 2 osobní auta bourala také na výjezdu z Opavy na Ostrahu na kruhovém objezdu Malých Hoštic. Na trase Tomáš-List Maklatovic se Loučimí vyšetřuje policie nehodu 3 osobních vozidel. A na trase z Prahy na Chomutov vás stále čeká v obou směrech 07. Rádio Knipl, teď předávám Honzovi Menešovskému. Ahoj. Dobrý den. Ty si toho měl určitě plné zprávy všude možně. Lékaři chystají další protesty proti platům, jak říkají oni. Nedohodli se s panem ministrem Válkem. Tak se na to podíváme trošku z nadhledu, že s redaktorem z Kravoutického deníku Tomášem Cikrtem, který se připojí do našeho živé vysílání krátce. Jsem bývalý tiskový mluvčí, ne? Ano, za pana Julínka, správně si to pamatuješ. Signalizuje to, že již máme svátek. Hezký vysílání. Partnerem dopravy 00707 je Kooperativa, pojišťovna pro život, jaký je. U nás máte v ceně povinného ručení i úrazové pojištění řidiče. Rádio Impuls. Konec dobrý, všechno dobré. Další muziku Helena Vondráčková se připojí do vysílání. Já půjdu dál. Impulzovec krabička, klasika pro radost 60. až 80. léta. Jestli máte rádi hudbu z tohoto období, pak pro vás máme speciální stanici Český Impuls rádio pro radost ze života. Dejte se do telefonu spolu s naší rádiovou aplikací a nebo ťukněte v televizi automatické ladění. U nás kabáti za malou chvíli. Přepínáme do redakce, od mikrofonu se hlásí Iva Horáková. Hezké poledne. Soud zcela mimořádně trestá vraždu podmínkou. Zelenský představuje plán vítězství a tenistka Siňaková právě bojuje v čínském Ningpo. Detaily přinesou polední zprávy. V pondělí jsme odstartovali přihlašování do nového kola hry Halo tady. Możemy coś podpowiedzieć. To jest piosenka bardzo konkretna, tajemnicza, klaustrofobiczna. Zapraszamy do Trójki. Od nowa. Autopromocja. Zapraszamy do reklamy. RTV Euro AGD. Rewelacja! Teraz wszystkie produkty Apple kupisz nawet w 24 ratach z 0%. RRSO 0%. iPhone 15 Pro Max 256 giga za 5799 zł. A w 24 ratach tylko 242 zł miesięcznie. Niska rata nawet przez 2 lata. To się opłaca. Bo on dopiero teraz się tak naprawdę zaczyna. Bo ludzie już osuszyli sobie swoje domy i teraz dopiero się zaczyna taka właściwa praca. Prawdziwy remont teraz się zaczyna. A ważne, żeby przed wysłaniem transportu z darem najpierw skontaktować się ze sztabem w Kłodzku. Każde zgłoszenie zostanie zarejestrowane, a darczyńca otrzyma informację, co jest najbardziej potrzebne i kiedy może przywieźć dary. Chodzi o to, aby uniknąć kolejek, chaosu i aby mniej potrzebne rzeczy nie zalegały potem w magazynach. Stańczyk w paryskim Louvre. W słynnym muzeum dziś otwarcie wystawy poświęconej błaznowi i szaleńcowi od średniowiecza do epoki romantyzmu. Obraz Jana Matejki jest jednym z 300 prezentowanych dzieł z Paryża. Stefan Foncer. Do Louvru sprowadzono dzieła z 90 muzeów w Stanach Zjednoczonych i Europie. Głównie manuskrypty, gobeliny, rzeźby i obrazy, w tym Stańczyka z Muzeum Narodowego w Warszawie. Obraz wydaje nam się fantastyczny, mówi Polskiemu Radiu kuratorka wystawy Elizabeth formę odrodzenia, która miała miejsce szczególnie we Francji w okresie romantyzmu wokół postaci błazna. Tłumaczy ekspertka Louvru. Obraz Matejki zawisł w ostatniej sali poświęconej twórczości takich artystów jak Gustave Courbet, Francis Goya i Victor Hugo. Jak dyrektorka Louvru, oprowadzając gości po wystawie i pokazując właśnie obraz Stańczyka, mówiła, że była poruszona, kiedy zobaczyła ten obraz. Powiedziała dyrektorka Instytutu Polskiego w Paryżu Joanna Wajda. Wystawę Oblicza Szaleńca można oglądać do 3 lutego. Stefan Folzer, Polskie Radio. To był serwis Trójki. Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl. Popołudnie pogodne, tylko miejscami na wschodzie i w centrum pojawią się chmury. 9 stopni na Podhalu, 12 w centrum i nad morzem, do 14 na Dolnym Śląsku. Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia.
6 minut po godzinie 12. Tu Myśliwiecka, 357. Anna Regulska, Michalina Bieńko, Tomasz Żąda. Witamy i startujemy. Przypominam nasz numer telefonu i adres mailowy 22,7 klub myśliwiecka @polskieradio.pl. To się przydaje, jeśli Państwo chcą nam zaproponować jakiś utwór, bo od 14 do 14, od 12 do 14 czekamy na... Pleased to meet you. I wanna hold her, I wanna kiss her. Take her for a ride on a big airplane. Gonna take her for a ride on a big airplane. Hey, hey. Hey, hey. Hey. 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Ты слушаешь Автолайф радио Азербайджан.
You mine, you're one of a kind. Oh, when I look in your eyes, I see true love. The way you lazy, oh my love. Today is the day that I've been waiting. I couldn't even take a ring. You know I can't live without you. In my life I need you. Yes, it's true that I want to marry you. I'm on my knees, asking you, will you stay with me forever? It's you I choose. I want to love you forever. Girl, we